Čau, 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 zdravé, se z YouTube channelu Borfan a s ním je tady další díl další série Skyrim Hardcore Anniversary Edice. A my jsme v minulém díle tady rozflákali tyhle ty bandity, co přepadly tuhle tu loď, kterou přepadly díky tomu, že jsem zahasil maják a ona vlastně pak ztratila vizuální kontakt s tou pevninou a najela tady na Mělčinu. Tím pádem ty hajzlovský labkové si to mohli vybrat a potom místo toho, aby mi zaplatili za to, že jsem pro ně udělal tuhle prácičku, tak mě chtěli podvíst a okrást. Takže já teď to tady skočím tady do vody a jak vidím, tak to nebyl úplně moc dobrý nápad, protože když se podíváte, tak to jde strašně rychle dolů ty HPčka. No, uvidíme, jestli to tady dokážeme jako přeto. Ale dobrý, hele, no, šlo ta teplota dolů, tak byste to mohli přeplovat asi. Asi zvládnem. Rovnou bychom mohli tamhle zkontrolovat tamhle tu lodičku, která teďko nevím, co dělá. Ajajaj, tak lidová voda zase. Je to znát, lidová voda je. Tak, teď tam zase zima je. No, tak. Se mohli se teda rozhodnout. Případně na té lodi něco taky bývávalo, nebo je prostě, jako ono většina 95% nebo 99% objektů jsou spojeny s nějakou misí či nějakým úkolem, takže vlastně misí. ale nevím teď, co tady s tou lodí, no. Čekaj, ona jak se jmenuje? Chvábná slimocha. Zajímavý. Každopádně, jestli se tam mohli, jako když jdeme okolo, tak se tam asi mohli podívat. Tak doufám, že tam mě nevyběhnou tyhle ty tulení. Nějakým způsobem jsme to zvládli, tak to caj. A já jsem se mám pocit, že chtěl vyspat na tam té lodi, jako když jsme tam byli. Ale asi nějak to nevyšlo, to je jedno, nevadí. Tak. Naštěstí začalo svítit sluníčko, takže bychom měli pomaličku se začít obnovovat to zdraví. Jo, tenhle ten. Já se s váma nechci být. Okay. Koza. No, takhle to úplně krásně, tomu se říká tankovat. Jo, takže dobrý, ok. Šavle, to ještě nemáme ve svém. Vesním zbraňovým arzenálem. Takže tu si teda necháme. A jelikož jste mě tady chtěli jako vymlátit, tak se tady porozhlédnu po té vaší lodičce. Vidíme, co tady máte. Jako chtěl jsem být na vás hodnej, ale jak vidím, tak prostě vy nechcete být hodní na mě. Jak vidím, tak není tady nic ke krádeži, spíš jako sebrat, takže to budou levný penízky. Ahoj. Ještě, že tady nehoří to dřevo, jako by se rozšiřovalo, jak třeba ve Far Cry, ty ohňový stopy a tak dále. Ale dochází nám trošičku mana. Tohle ten styl je celkem mana.
doplňujeme jako... Zkoukujeme tady rychle, co tady jste měli, životopis, nějaký další blbosti. A ještě tam někoho máme. Loutna, nějaké jídlo. Tady si vezme toto. Malá rána, sorry kámo. Já ti dám. Tak a ty si už běžel s trpasličí sekerou. Ano. Nebudeme tě řešit. Tady má taky nějaké podpalubíčko. Ty lodi jsou tady celkem hezky dělaný v tom Skyrimu. Sice takový nepraktický, že máte jako dlouhou cestu nahoru, když byste jako vyloženě měli dostat nějaký zásah dělovou koulí nebo něčím, tak vám to trošku potrvá, než se dostanete zpátky na palubu, protože tady jakoby... Ahoj! První druhu. Klíč od kufru v průplavě slimu. Dobře. Další. Tak nebeská klenba několikrát, tanec s ohněm, počteme. Přesvědčování, nice. Tak, co tady máme dál? To je ono? Kapitanová trudla, ade. Ten pohár jsem nechtěl brát. Credence, prohledáme. Bude tam žehlička, dobře. Tolek taky, nic. No tak se tady úplně moc nevyplatilo. Ale! Tady máme plátky, vraždomilky, víno. Tak přece jenom něco jako jsme tady sebrali. Myslím si, že nějaký goldíky jsme vydělali. Myslím si, že celkem jsme vydělali tady tak 400-500 goldů. Takže jako mělo to nějaký svůj důvod se mít. No, jako myslím si, že jsme jako vydělali. To tady nebylo úplně tak marný. Tady zkontrolujeme veškerý ty. Veškerý skulinky, kde by mohla být ukryta nějaká bednička. A jdeme zpátky. Tady jdeme do té jeskyně těch kočích lebek, nebo jak se to nazvalo. A já mám pocit, ale je to možná jenom pocit. Já jsem pak ještě dostal... Vyčistí jeskyně vlčí lepky a tam to bylo. Jo, zlomený vesel. A kde je... Jo, tady je jeskyně vlčí lepky. My bychom to teoreticky mohli vzít takhle ze zhora jakoby sem. A vrátit se jako komplet jako plný. A já jsem se tady mohl rovnou ještě vychrápat. Tady je postel, někde jsem ji viděl, na takový pocit. Ne, tak není. Dobře, tak se tady nevychrápu. Snad bude u zlomených vesel v jeskyni. Bude nějaká postýlka, kde bych se mohl, jako, kde bych to mohl zalomit. Ale to zjistíme až tam. Tak. Šupky, dupky. Teplota nám jde samozřejmě dolů. Protože jsme v horách. Lodička. No. Je trošku smutný, že se tady těch oblastí budu muset jako trošku držet jako stranou. Protože je tu prostě zima. Já si teďka nejsem jistý, já to tady úplně, tady byla někde ta cesta, jdu špatně. Já jdu vyloženě špatně, ale ono, asi se tam dostaneme i tak, doufejme. Snad tady neumrznem, to tady takhle jako sejvnu, kdyby byla potřeba.
a budu doufat prostě, že tam nějak tady vyhopkáme. Tak, tam máme bílou lišku. Tak, ty dubky nahoru. Tadyhle. Tak. Přece jenom jsme to vyškrábali. Ale jak jsem říkal, začíná nám tady trošičku zima. Koukám, že jsme to nemuseli škrábat ani takhle, protože bychom to prostě celý objeli. Ale co už, to jsou takový ty věci, které zjistíte až v tu chvíli, co to prostě procházíte. A co vylezete až nahoru. Vylíz nahoru má jeden suprovej prostě efekt. A jedno veliké s tím minus, prostě máte jedno velké pro a velké proti. Pro je, že vidíte všude možně, ale proti, že všechno vidí vás. To si pamatujte. Pokud hrajete nějaké střílečky a tak, tak to je taková poučka, jako, kterou můžete dost využít a prostě funguje. Že prostě vy vidíte všechno, ale všechno vidí vás. Bohužel vy jste jeden a toho těch protivníků může být víc, takže oni nad váma začínají mít jakoby tu výhodu. Musíte vždycky dokázat využít tu vaši výhodu jako naplno, že prostě když už někam vylezete, tak abyste aspoň měli pořádný kryt a tak dále. Ale to jsou zase takový poučky a odběhy jako do jiných her, ale ono to i to Skyrimu by se dalo uplatnit. Tak, máme vlíst tady dovnitř. Časově jsme na tom 11 minut, takže to ještě asi stihneme. A jsme tady v jeskyni. Vyvraždíme asi všechno, co tady nám přijde pod ruku. Jsou to zlí pánové. Jo, na první minul. Na druhou taky. Ježišmarja, to jsem jakože neviděl. My si tady nahodíme. Is someone there? So tell me. Must be my imagination. Huh? Huh? Nevíte, co slyším. Takže nemám utlumení. A jde vidět, jako co to utlumení prostě umí. Tak, tady je celkem dost vína. To se dá relativně dobře prodat, takže já ho seberu. Takže ono to vypadá, že stejně jako nedojdeme ani tam, co jsem chtěl dojít původně. Tady máme hezký měšiček, který se tam na mě hezky chlebí a nějakou truhličku. Takže my to stejně budeme muset vzít přes město ještě. Protože, jelikož já si budu potřebovat nějak vyprázdnit, prostě těch peněz nebo těch věcí zase bude strašně moc a asi to prostě neklapne na jeden zátah. Kdyby to nebylo ten hardcore, tak by to šlo, protože toho místa by prostě bylo a celkově teď se mohlo udělat to, že bych se jako by proportil, že jo. Město zpátky. To jsem nechtěl vzít. Orkské plátové rukavice, to vypadá velice pěkně. Slabý elektro výdrže. Ten kbelík vyhodím, ten bude mít, si myslím, že dost. Tak. Kde pak máme ten kbelík? To vyhodím. Prázdný lahev. Vyhodíme. Vědro. Vyhodit. No. Kolik jsme tam měli? 173 kg. No tak teoreticky ještě jako něco málo bychom měli. Uvidíme. Každopádně tamhle máme sápečka. Takže ho prostě zlikvidujeme. Šup, moc. Tam si letět, ty hajdu. Koukej navalit můj šíp. Tady další truhličky, nějaký ryby, jo, rybářské potřeby, aha, rybla, rubín, dáme to na to. Jakože by se tady dalo rybaři, tamhle vzadu je nějaká, nevím co si.
Tenhle ten most si myslím, že je tady úplně podstatný. Že vy jste mohli jít tamhle tudy. Nebo jdete tudy. Jako dávat sem prostě sklápěcí most je trošku zbytečný. Tak, a my tady máme co? Co to bylo? To jsem já. A teď může. Další. Dva úroveň. Zapálíme tohle. Jsem mohl zapálit dřív, to nevadí. To jsem si sdělal jeden ten, jeden šíp, ale těch ještě bude. Tak. Bych se tady mohl vyspat na dvě hočky. Tím pádem bych si doplnil manu a zvedneme si hlavně level, že jo? To je potřebné. Tak, dáme si tady zase asi bodík. Má 131 zdraví. Dáme si do many. Mana je teď celkem potřebná. Co jsme koukali. A máme tady teda učednická kousla, učednická koula, kouzla, fuj, tady bylo. Počkat, to nechcem, silný výboj, štíplavý mráz, větší poškodení, spalující žár. Počkat, ale zmrazení na kost. Cíl jeho zdraví klesne, kvůli zranění blízko bude zcela rozprášen. Mistrovská. No. Dobře, ničení zatím necháme bejt. Obnovu. Nekromák. Proti nemrtvým jsou všechno kouzla účinnější. Magický odpočinek. Léčivá kouzla obnoví i výdrž. Tohle by mohlo být zajímavé. Ale to je 40. Pouruční sesílání, silnější účinky, zotavení, regenerace má je o 25% rychlejší, jednou zrovna klesne tvé zdraví pod 10% automaticky se ti odnoví. Tohle by mohlo být taky zajímavý, ale to je 90. A jasně. Počkej, takže tady máme proměny, to nepoužíváme. Mistr očarování zatím ne. Těžká zbroj, krytí, obouruční boj, jednoruční boj, lukostřelba. Máme nějak nový na lukostřelbu? Ne, nemáme. Tady máme 70 a pak 100. Takže tady, i když kritický zásah. No, zatím necháme být. Blížení. Vyháčkování, kapsářské přesvědčování. A já jsem tady viděl ten boj s jednoručníma zbraněma, tak bychom si mohli teda tady aspoň zvětšit, ať máme 20% navíc. Tak, a to ti je teda všechno. Tak, já teďko v tuhle chvíli samozřejmě jsem běhl synátor, takže nebudu dělat bordel. Ale každopádně, my se dostáváme na 19 minut, takže my se to stejně dojedeme v příštím díle. Takže já vám děkuju dneska za sledování tohoto videa. Doufám, že se vám video líbilo, že vám nebude vadit tohleto neočekávané vypnutí nebo ukončení dílu. A těším se na vás zase příští díle. Takže děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud máte nějaké otázky, dolů do komentářů, rád na ně zodpovím. Pokud ještě nemáte odběr, tak se ho nezapomeňte dát, ať vám zítra neuteče další díl. A pokud budete sdílet mezi své kamarády, jedině dobře pro nás všechny. Čau, čau.